tady na Celofány Anny, vítej u dnešního videa a dnešní video bude halloweenský make-up tutoriál. Já jsem se na tohle video strašně těšila, já jsem se na něj připravovala hlavně psychicky hrozně dlouho. Bude to moje premiéra, takže mi držte palce, protože jsem to fakt nikdy nedělala, mám tady připravené věci. Mám tady i takový jakoby hrubej náčrt, jak by to asi cca mohlo vypadat. Tady to dopadne úplně jinak, si myslím. Ale má to být taková zvláštní postava... Pohádková postava, víla, mořská, ani ne, retro, prostě nevím vůbec, co z toho vznikne. Že to úplně to dojebu, toho se nejvíc bojím. You get to show me love. Stejně pak budu barvit. Takže jako základ si nabarvím obličej na bílo. Tenhle ten bílej make-up jsem sehnala z bambule a poměrně blbě šel roztírat štětcem, takže nejdřív jsem použila štětec, ale doporučuji houbičku. Pak jsem se rozhodla, že použiju fialové stíny. Tyhle ty jsou z obchodu Shop Miss A, což je zahraniční e-shop, ale určitě vám postačí jakýkoliv jinačí stíny, který máte. Můžete i zvolit jinačí barvy, já jsem si zvolila fialovou. Vlastně všechny ty barvy rozetírám jedním štětcem kulatým, kterým se to dobře rozprostře, takže doporučuji zvolit si prostě jeden štětec, který si vždycky očistíte. Potom jsem použila modrý stíny od Inglotu na obočí a pěkně jsem to roztírala, aby to vypadalo jako takový rozvrkočený obočí. Potom jsem použila oranžovou z téhleté hezké paletky, která je taky z Shop Miss A. Všechny ty barvy je potřeba pěkně zpracovat do ztracena, aby nebyly vidět ostrý přechody. Pak jsem použila žlutý stín od Inglotu. Rozhodla jsem se ho dát ke koutku oka. Nevím proč, prostě aby to bylo pestrobarevný. Makej, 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 makej. Žlutý stín jsem se rozhodla dát i pod lícní kosti. Potom jsem použila neonově růžovou od Inglotu, je to číslo 126, jak můžete vidět, ale zase říkám, jakýkoliv růžovej neonový stín budete mít, ten použijte. Potom jsem se rozhodla udělat jenom takový podkladový bílý tečky. Potom pro mě asi jakoby nejdůležitější věc v tomhletom tutoriálu, aby ty všechny třpytky držely, tak jsem používala od Sephory. Je to lepidlo na oční stíny. Potom jsem používala hlavně takový jemný růžový třpytky, který jsem používala skoro na celý obličej. Takže na tváře,
na strany nosu, všude tam, kam jsem dávala tu růžovou, tak tam jsem to ještě potrhla těma jemnýma růžovýma třpětkama. Pak jsem použila lepidlo i na obočí, kam jsem dávala takový bledě modrý třpětky. Na pusu jsem dala taky primer na stíny, aby mi ty třpytky držely na puse, protože jsem nechtěla dávat normálně rtinku, ale prostě chtěla jsem udělat třpytkatou pusu. A teď na lepení kamínku budu potřebovat určitě pinzetu, kamínky a lepidlo na řasy, aby to všechno pořádně drželo. Takže lepit. Opravdu jsem neměla žádnou jednotnou barvu těch kamínků. Měla jsem různé barvy, různé velikosti, jen tak jsem to střídala. Potom klasický černý tekutý linky na oči, aby nebyl vidět přechod řas umělejch, natočit řasy, řasenku namalovat a nalepit umělý řasy. Tak a teďkon jenom doladit dekolt, aby to k sobě ladilo. Říkám, tu bílou jsem tady nedělala tak výraznou, jenom aby to k sobě ladilo. Teď na černý slzy pod oči použiju třpitivej černý gelík od Klairs a tenkej štěteček, abych to pěkně všechno mohla nabarvit. A slzy jsem dělala úplně jako nepravidelně. A ty slzy, aby to vypadalo, že mají odlesky, tak jsem vzala stříbrný třpytky a dala je na slzy. Pak jsem použila z Klairs barevný sprej na vlasy a aby to všechno ladilo, tak jsem použila fialovej a takovej zelený sprej. Měl to být tyrkysovej, ale na mých vlasech to chytlo trošku do zelena, co vám budu povídat. Takže takový vodníček trošku. Pokud máte tak dlouhý vlasy jako já, tak použijte dvě sponky, abyste vlasy trošku zvedli, protože mě ta barva chytla líp na koncích. Květinová čelenka je z Klairs, takže stačí nasadit a máme finální look. Všechno, doufám, že se ti tenhle ten halloweenský make-up tutorial líbil. Jestli, já budu moc ráda za like a za odběr. A pokud mě ještě nesleduješ na sociálních sítích, tak Instagram a Snapchat, nocoufany Anny, všechno dohromady malý. Těším se na tebe u dalšího videa. Ahoj!